myslela, že máš... Čau! Jo, nemám selfie tyč, přesně tak, ale... Ne, jako já si myslela, že máš přední kameru. No to nemám, nemám selfiečko a my už dávno natáčíme, Lido, takže pozdrav. Ahoj. No, to je moje nejlepší kamarádka, která mi udělala tuhle tu masku. A ano, poprvé ukazuju ksicht před kamerou a je to už třetí video. Ano. Jaj. A to se vyplatí. Teďka neumím točit. No ty ne, protože tohle video už natáčím po čtvrté a radši ho natočím ty, než a... What the fuck? Já, ne ty. Radši ho natočím já než ty, protože kvůli tobě to natáčím už po čtvrté. Jaj. Ale aspoň, že tu nejde žádný auto. Zatím všechny tři videa. Vždycky nějaký auto. Já jsem myslela, že urvu tady ten klacek a půjdu mu rozmlátit kapotu. Natáčí to, že jo? A Lido, pojď sem. Dobrý. Nebo tě zastřelím. To já jsem to zkoušela. Nebo tě propíchnu takým klackem. Jsi mega velký. Jsi, no, nevím, jestli jde vidět, kvalita je na hovno. A to... Čo? Vole. Musím dostat kašel. Jaj, to se vyplatí. Máš? Teďka se chystáme na rybník, jak se tomu říká, na rybník, ne? Střední díly. Ano, střední díly. Je to teda rozdělené na dvě poloviny, takže je to velké jak nějaký jezero. Ale je to rybník. Kdyby to bylo spojené, tak to je asi fakt velké jak jezero. Jak Máchovo jezero v Liberci. Oh my god. Skáme se do Uhelné. Přestěhovali moje dvě sestřenice. Které přistupili k nám na školu a... Je to mega. Ale je to mega, protože... Tolik průserů ještě nikdo neměl. Kdo přišel na školu, tak takovýhle mega průserů ještě nikdo neměl. Už byl průserů nějaký. Jo. Rozbili dveře na takovou hodinu. A teda spíš... Pamětíte ve škole a už rozbili záchod, dveře, to je bomba. To je prostě mega, ještě že zatím nerozbili laboratorní váhy. To by bylo... jim dal gavlas. To by jim teda pan učitel na fyziku dal. Já myslím, že mají chemii, ale já ani ne. Ne chemii makro. Ne chemii makro. A duboval. Ježiši, ten? Bože. Ten nás má na pracovky a na tělách, tak ještě, aby nás měla chemii. To je prostě mega. Mě bolí ruka. Dobrý, faka to. Počkej. Faka to, dobrý. Dobrý, faka to. Čiča! To je Dino. Dino. To je šišinka. To je Tyrannosaurus Šusenka. Šišenka. Ne, Šusenka. To je Nalino. Hele, něco jede. Hustý Tatra. To je so good. It's awesome. It's awesome, by the way. Jaj. By the way, Slaško, mluv. Já budu se hodně vykecávat v těch videích, takže... Buď to, na tohle si u mě budete muset bohužel zvykat. Peace, motherfucker. No to odbočuje. Jej! Jaj, to vezlo uhlí. To vezlo uhlí, máš tam pazuru. Vím. Hej, ne, já vám řeknu takovou jednu příhodu, která se nám stala docela nedávno, vlastně dva dny zpátky. Že my jsme ve škole měli projektový den. Fakato? Fakato, fakato. Jaj, sorry za tohle, ale ta kvalita bude vážně na hovno. Byla jsem trochu moc prostá. Oh. Hej, a taky nebudu docela dost čumit do komary, ale zpátky k tomu, co vám chci říct. Takže šli jsme do ekocentra, rychle by. Jo, jsme v okolí Rychlebský hor. Alá Javorník, a Lida je tady z Uhelné, která asi pojde Javorník. Vždycky. A Uhelná se dá větší, protože je víc roztáhlá, ale Javorník je zase širší. Ale v počtu obyvatel je Javorník. My máme 700 obyvatel, tak co si myslíš jako? A Benátky mají 900. A my máme... Zabijem tam lidi a bude míň. Uhelná bude vést. Ok, musíme zabít aspoň 300 lidí. Ne, jdem si prdel. Dobrý. Já myslím srandu jenom prostě, kdo by se nepochopil. No tak šli jsme do toho ekocentra a my jsme to brali přes Kravčák. To jsou takové dva kopce. Ja, a my jsme, tam je kopec, jako prudky dolů, pak tam je příkop a pak tam je betonová cesta. Tak my jsme tam
běželi z toho, já jsem to neubrzdila, přeskočila jsem ten příkop a rozsekala jsem se na té zemi. Teda ještě teď mě bolí noha a ruka. Ale mám štěstí, že jsem nespadla na hlavu, to by byl průser. Extrémní, to by nebyl video. Vlog z nemocnice. Ale hláška kovy. Aby nikdo neřekl, že kopíruju. Ale zpátky k tomu. Takže tu je náš bezvarybník. Sorry za tu ruku. No, ještě to moc nejde vidět a kvalita je vážně na hovno. Můžu si muset sehnat selfie tyč. Hustý, tam jsou labutě. Mega. To jsou labutě a nejde mi to bohužel přiblížit, takže doufám, že se k ním dostaneme dřív, než uletí. A ta Afina mě tady sere. Ale ne, Afinu si neostříhám a bude to v 20 faktů o mě. A kdo by neviděl, proč ještě nevyšli? Ne, otočte na sebe. Aha, lidiška. A tak mi ne, otočte na sebe. Otočte na sebe. Ale fakt to aspoň. Ty vole, tohle video už má 6 minut a to je takový vlog. To bude asi 10 minutový. Ale já nevím, já bych to ukončila zatím. Peace and Marika Farshmallow. Máš tam pozoru. Marika Farshmallow.